Od dob vlády Marca Aurelia se římská říše stávala obětí různých patogenů, které do říše přicházely z území mimo její vlastní hranice. Viníkem byl pokrok, rozpínavost říše a snaha celou říši propojit za účelem obchodu. Zprávy o římské říši se v této době, jsme v polovině 2. století našeho letopočtu, objevovaly i v Číně. A nebyly to zprávy obyčejné. O římské říši se v Číně psalo jako o Velké Číně. Klíčové bylo vybudování silnic a propojení Nilu s Rudým mořem. To byl z pohledu Říma mistrovský tah, který přinášel skvělé podmínky pro obchod a všichni zapojení měli vysokou motivaci toto spojení udržovat. První pandemie následují právě tuto obchodní osu. V roce 160 se objevuje zpráva o moru v Arábii. V roce 166 je mor v Římě. Poslední zprávy o moru jsou z roku 172. Historici mají za to, že se mor těchto 12 let přesouval z regionu do regionu. Mezi klasické důkazy samozřejmě patří literární prameny, ať už od slavných a důležitých lidí, církevních hodostářů nebo neznámých lidí. V těchto literárních pramenech lze zachytit nejenom zmínky o samotné nemoci a umírání lidí, ale i o ekonomické krizi způsobené pandemií. Další důkazy, které můžeme sledovat, jsou náboženské reakce. Společně s nemocí se šířil i strach. A strach přinese extrémní a hlubokou náboženskou odezvu. Lidé považovali za příčinu šíření nemoci hněv bohů a proto si je snažili usmířit a naklonit na svou stranu. Od arabského světa až po Londýn můžeme sledovat různé nápisy, které jsou formou zaklínadla, jehož účelem měla být ochrana. Hlavním božstvem byl Apollon. Jednalo se o absolutní kult, který je v římských dějinách výjimečný. A nutné je dodat, že to je jen to, co se zachovalo. Reálně musel být kult ještě rozsáhlejší. Byl dokonce nalezen amulet, kde je bohem zakázáno líbání. Líbání byl tehdy klasický středomořský pozdrav. Zákaz dával i jako lékařská rada smysl, pokud se nemoc šíří z člověka na člověka. A v tomto případě skutečně šlo o nemoc přenášenou z člověka na člověka. Mezi historiky panuje shoda, že se jednalo o virus pravých neštovic. Mezi další božské rady a přikázání potřebovalo například očištění a vykořování domů. Nemoc se vysoce pravděpodobně nešířila stabilně, lineárně, ale pomalu a postupně. Kyle Harper, který na téma napsal knihu, přirovnává šíření nemoci k pinballové kuličce. První pandemie byla pravděpodobně chaotická a zároveň postupovala tak, jak byla římská říše strukturovaná. Historiky samozřejmě zajímalo, jaký byl přibližně počet obětí. Předpokládá se, že v tomto období mohla mít římská říše až 75 milionů obyvatel. Historici přišli s různými odhady. Od 2% populace až po třetinu celé říše, což mohlo být od 1,5 milionu obyvatel až po 25 milionů. Problémy pandemie samozřejmě nebyla jen samotná nemoc a pandemie, ale i přidružené důsledky. Během šíření nemoci došlo ke kolapsu stříbra, což způsobilo další krizi a došlo ke zdražování a reálná hodnota peněz se ztratila. Lze to vidět i na nejzákladnějším zboží. Pšenice zdražila a výdělky pracovníků se nezvyšovaly. Po 150 letech neustálého růstu se počet obyvatel vrátil do dob Octaviana Augusta. Pandemie způsobila, že jedna celá generace byla ztracena. Velmi pravděpodobně nejvíc umírali malé děti a kojenci. Venkov byl více chráněn díky své odehlosti, naopak města na pobřeží byla nejvíc ohrožena. Změnil se i pohled na vládu. Nyní se říše víc centralizovala a vláda přebrala více zodpovědnosti. Za hranicemi se barbaři přesouvali, spojovali se a přibližovali se k hranicím Říma. První pandemie v dějinách starověkou římskou říši nezničila. Říše byla obnovena, i když v jiných podmínkách. O 100 let později přišel ale další mor, který byl ještě více zničující a pomohl říši nasměrovat k rozpadu.